Takže čau lidi, já jsem Štěpán a vítám vás u dnešního dílu z Minecraftu. Dneska jsme zase starčou. Ahojky. A mám divný hlas, teď se mi to stalo, jak jsem začala natáčet, nechápu proč. A máme proč. Pro vás smutnou novinu. Ano, máme prostě zase smutnou novinu. Tady, teď to Terka řeší, sepisuje to tam u nás doma. Tady. Zemřel mýv a jeden ublízanec. Mrzí nás to lidi, ale život jde dál, musíme si zvykat. Ale my dneska budeme v dnešním díle stavět... budeme rozšiřovat pakovínu. Pakovínu, ano. Takže jdeme na to. Pokud bys mě hledal, jsem ve svý pracovně a se pisu. Jo, ty pracovno, potřebujeme něco jako udělat. Mám pro tebe úkol. Lidi, prosím vás, ty se bavím, tam ten kopeček. Tak ten tam není už asi 10 dne, to ne, ale pár dílů už tam není, protože Tereza ho pokácala, máme asi nový dveře, jo. 1.16 se budeme mít fialový nebo modrý, nevím, jaký tam teď jsou. Se na ně hodně těším, na ty dveře. Amuní. Tereza, co nám dneska povíš? Terka neví, lidi. Dneska to je 37. Ty debile jeden. A zalez dovnitř. Dnes tě seknu. No dneska s Terčou. No já budu dneska zvětšovat fakt vínu, tady se tam bude sepisovat. Protože my tam máme takový, jako my máme v baráku svoje. Víš co, tady. Kurva, jak se jmenuje. Kanceláře, kde všechno sepisem. Máme tam věci o mý, prostě o našich zvířatech. Máme to prostě pod kontrolou. Tak a tady takhle hezky vy to bydla, budu to potom dělat Tereza po videu. S tím srát nebudu teď. Lidi samozřejmě fakovina sebe zvětšovat a zvětšovat, protože fakoviny nikdy není dost. A Kuba říkal, že už by za chvíli to bude ty vole bajom. Z fakoviny se... Jo lidi. V tomto díle prohlašuji ještě, to jsem zapomněl říct, co už jsem měl udělat asi 10 dílů zpátky. V tomto díle prohlašuji jako těhotný dům za posvátný, ano. A jeho celou vesnici. Těhotný dům. Jo lidi, víte, co nás napadlo? Co se v červnu mám prostě takový překvapení, Terka ho strašně chce. Jak se mi to, když jsme šli z autobusu dneska ráno, tak jsem zatrče na vrch. A tady to se posral, ne? Mám úplně debilní hlas teď. Už zase dobrý. No nevím, jestli je dobrý. Tady co jsi tady šla vykácet? To nemám nervy. To nebaví. Kácet jako deží. Terezo, kde jsi, kurva? Teď jsem to sepsala. A půjdeš mi tady prosím tebe něco pomoct? Jejeje. Zvětšit fakovinu. Vezmi lopatku a můžeš švihat. Jo? Jdu na to. Máme docela dost dřeva, pracovní. Jak u sebe, tak ještě. To jsem byl teď na dřeva. Terka se hlásí do služby. Ty vole, čuč. No, svině, jo lidi. Svině. A musíme vám říct. Další smutnou novinu. Další smutnou novinu, když jsme u těch novin smutných. Svině 3 umřela. Bohužel, prostě jsme tam přišla a v kleci nebyla. Nebo takhle, byli jsme ve škole a Štěpa chtěl naší jedné spolužačce jí ukázat a když tam přišla, tak už tam nebyla. Jsi bylo pozdě, ano. Jsi do ní, a kde jsi, já nevím, kde jsi. Kundy, kundy. Ty vole, čuč, tady máme žlutou tu. No, koču. Tak nevím, kde se vzala, asi se vykouzlila, ty vole. Kde jsi? No, sám nevím. Jaký? Tebe tam, kde, no. No. Já nevím, jak to zjistím, vylezu na dům. Máš loupatky. Tři. Já vlastně můžu udělat lidi krafťák, já jsem debil, co? No, hlavně, že jí máme doma tolik, že ani, že ji pak házíme do lávy, že jo. Jo, Pokud se nevšiml, my máme tam lávu. Jo, tu máme i na věci, které nepotřebujeme. Tady by to asi nebylo, takže to bude tam. Teď co je tady vykopeš, do té doby, prostě do toho, aby tady bylo úplně vyrovnaný, jasně. Aaaa, lady si!
No a vykopej to tady, že jste ještě tomhle to video neviděli. Jo, a kdybyste ji neviděli v realitě, nebo jak vypadá, podívejte se na video vlog z Anglie. Tam uvidíte taky té střevo, jak jsme byli v Mekáči s Terkou. Takže prožíváme dobrodružství a příští rok se těšte na vlog. Z Egypta! Ano, protože poletíme spolu do Egypta, to bude prdel, ty vole. Se nažerem v KFC. To uvidíte, to vidí, budete koukat, ty vidí. Co by jsme za blázni? No, co jsme za piču. No, tady se takhle celý vytěžíme. No, já, no to zatím si vidí, když tak tady je krafťák. Já zatím jdu zvětšovat ten náš fakt vína dům. Stejně to tady budeš bourat, takže... Jak jako bourat, ty no, vole? No, aby se ty místnosti spojily, ne? Přemýšlej. No tak asi, jak to tady jako jinak asi bude? Lidi, tady to místo ještě nevíme, co bude. Ale my fakt vínu, ještě za kamerou, prosím vás, asi budem zvětšovat. Protože já to asi nebude bavit, tak pořád budem zvětšovat fakovinu. Když jsem se koukal ve čtvrtém díle, tak jsme hledali s Terkou dům, tu vilu, k ubydlení. Prosím ten dům, jak jsme, že jsme si prostě hledali místo k ubydlení, teď je vlastně vila. Přes lidi, představte si. Už jsem se v kocuru reagoval. Ty vole lidi, tak ty se z toho Tereza mohla posrat. Že jo? No, protože Tereza... Ne, my teď jsem tady jen posadí, že to takový zádrholek malej. No a prostě tak, jak jsme tam hledali tu vilu, teda ne vilu, ale prostě tam jsme měli budoucí vilu, jak jsme tam hledali to místo k obydlení, tak jsem došel tý hoře lidi. Tam je tolik věcí. Nic tam nebylo. Úplně prázdná, hezká okolí. A my tam prázdná, hezká okolí. Prázdná, hezká okolí, tam nasereme vilu. Skvěle. Ale ne, lidi. Vila byla hezká. Ještě kdybyste věděli, co vymyslela Melina. Že náš barák, tenhle ten, se bude prodávat. A s ním i její dům, protože teď má novej. Teď se přestěhovala, to se dozvíte v 50. dílu. Já mám ukázat všechny naše stavby, co tady vůbec máme. A Nelina řekla, že se budou prodávat 3 domy. A Štěpa říkal, jak jako mezi 3 domy. A ona mu řekla, že se bude prodávat ten náš, ten jejich starý a ten její teď novej. Takže... Protože ona bydlela v Tajge ještě, neboli v Tajze. Bydlela v Tajge, nebo v Tajze, to je jedno. No. Tajze. Pajze, potom tady bydlá s náma v Africe, protože nejdřív ona s náma bydlá ve vile, jak jsem jí postavil dům. Já nemáš dřevo? Já už nemám lopatky. Na 15 ti stačí. Jo, díky. A kde je ten grafťák? Tak si udělej novej, ne, ty střevo. Hele, já ti dám střevo, to budeš čumit. Ty vole, no tak asi už grafťák není, no. Tak ho teď položím. Pane bože, ty vole. Co je zas? Stej, Viko, to... Ještě můžeme... A Tereza, rovno počkej, já si prokopu. 1, 2, 3, 4. 4 lopatky. Ty vole, tady je svině. Cože? Fuj. Tak to vem jinudy, kde by neměla bejt. Ale tady nemůže bejt. To je ten výběh, kde svině není. No asi jo, no. Ten, v kterém byla trojka, takže to se může zničit. No tak ten necháme, kdyby náhodou se něco kurva stalo, ne? Jo, že by si sem dal pandu, vy. Myslím tebe, tak ty seš taky takový střevo. Tak tady to takhle prostě prokopem. A bude. Tady je ta ulička, že jo? No, že jo. No? Takže lidi, když vždycky půjdete, tak tady to dřív nebylo. Teď takhle tady jsou svině, tady máme náš dům. A tady už pracujeme na nový fakovině, pak zvětšíme mapu. Teď vám lidi ukážu, jak to teď vypadalo. Ta mapa je už tady je svině, kouká. Jak vidíte, prostě tady svině není. Já jsem stále, že tam není ani svině jedna. Bych to se posral. Je. To tam čvastala se. Ta svině, my se tady, jo, když se tady, co máme se svině 4 a se svině 5, taky zdechli. Je jo. Takhle, teď se tam viděli tuhle mapu a podívejte se, teď se tam vygenerovalo tohle zatím. A podívejte se, jak to tam vypadá.
To se tam staví a vypadá to strašně, jak to tam Ono je už to je zbourený. vidět, že to je staví. Jo, to tam... Já se jdu podívat. Já mám paní Orlíně, ty jsi třeba pracuj, pracuj, pracuj. Já jsem to vykopala. Jo, no tak tady to se ještě nevykopala, šup. No jo. Se můžeš jít sem. Jak to předělat, tak nebo mi to tak... Ještě prosím tebe, já nevím. Pojď, to potom až to doděláme. Tyhle dvě sničaní tady furt chodí. A ani bych se nedívala, že kdyby za chvíli už tam nějaký přišel se podívat, co to je. No. Protože teď tady nějaký... Takhle tady to vykopeš ještě do podzemí, tam bude ještě dřevo, že jo? Takhle. Tam takhle ještě bude dřevo. Lidi, tak když tak sem potom někoho můžeme nastěhovat. Jakuba, viď? No, Jakuba. To byla dřív taková malá fakovinka, než jsme se sem nastěhovali. Teď je třikrát větší. Malá fakovínka? No, teď už je to hej, chceš naši fakovína. Co tady zvoj, já mám tři prdele no, dřeva. No počkej, já tím dřevem tak můžu tady co můžu, tak co si dělám? Ještě mám tady taky. Tuk, tuk, tuk. No tady takhle určitě udělám. Šup, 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 šup. No prostě lidi zase, prostě aspoň vidíte, jak zvětšujem fakovinu. Prostě jedem, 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 jedem. Teď to máme co nejdřív hotový. Tak, máme to. Teď ještě udělat, jako podlahu uděláš. A já zde udělám. Teď mě ruka kurve. A jak chceš tady na to pokládat podlahu? Nebo to ještě vykopat do země? No jenom vykopeš podlahu a takhle, kurva, ne? Jasně. Tady to máš náznak už. Začíná nám noc. Psa zbochnul nám tady nějaký asteroid, my nám asi to potom... Asi přiletěl asteroid na nás. No, protože tady je tady úplně rozbombarděný. To vám pak taky můžem ukázat. Ale to když tak příštím díle. Mhm. Takže dneska už nemáme čas. A za chvíli budeme slavit 40 tedy. Jak se těšíš na 40. díl? Jo, docela jo. Takže ve 100. díle uvidíte Terku. Z jejího pohledu. A budeme odpalovat... Ohňostroj, ano. I na Silvestr, jenže Silvestr jsme tenhle rok nějak ani nesali, že jsme spolu ani nebyli. Takže s Terkou to potom nějak oslavíme. My jsme o Vánocích moc nebyli ani spolu. No nebyli, my se, no. Jsme se potom viděli, když potom v lednu, jako. To jsme natáčeli Minecraft, to pamatuju, že jsme ještě měli 12 dílů. No. No teď najednou máme 40 skoro. No jo, no, lidi, letí nám to. Jo, a budou se vydávat videa každý... Prostě třikrát do týdne, od příštího týdne je takovéhle pravidlo, že? No prostě, od příštího týdne. Třikrát týdně Minecraft. Bude to úterý, pátek a neděle. Dohodla jsem se o tom hodně dlouho, ale my si ty díly ještě tak přetočíme. A budeme takhle vydávat. Zatím žádný vlogy nebudeme dělat, až asi v létě. To bude asi po milion videí, konečně tohle. Jako po milion videí bude konečně jiný video. To bude strašný zmatek. Už to kopeš. Jo, už to tady zakope. Nemůžeš to, za chvíli mi dojde dolů. No tak to si snad uděláš, ne? No, to bude muset být tam. No. Tak, já tady takhle zatím udělám tu střechu, kurva, jsem spad dolů. Ty vole, Štěpáne! Tam je nějaká díra nebo co? Jo. Čumím k Tereze na telefon a říkám, je tam nějaká díra nebo co? A když ji vidím. Tak. Hezky to tady máme už. Čum, já zase prokopala tudy. Co? No vidíš, lidi, zatím tady nebudeme mít nic. Tady zatím uvidíme, co tady bude mít, protože my zatím nevíme, co tady bude mít. Ale tady zase mi zase něco dá. Tady by mohl být novej sklad velký. Nový, co bys tady ještě všechno chtěl mít? Ale lidi, protože my jsme už teď dělali nový sklad. Ten jsme vám neukazovali? Jo, ukazovali. Podle mě ještě ne, tak já ho ještě jdu lidi jo, na závěr. Ukazovali. Nevím, ale já ho jdu ještě ukázat. Kurva, nemám lopatky, tak tam jdu s tebou. Takže lidi, tohle je náš nový sklad.
Takhle nějak teď vypadá náš nový sklad. Vidíte ty diamanty? 54 diamantů a tady ještě jeden. Tady 26 emeraldů. Tady milion staků. Tady ještě 5 kvarců. Skvěle. Na náš hrad. Tady skoro, tyhle nevím, 5 staků. Tady dole už jenom 2 staky, protože jsme to teď dělali na koleje. Tady málo. A tady taky, protože děláme hrad, že jo, stavíme a podlahy, že jo, z toho musíme dělat. Děláme si z toho podlahu, jak víte, z redstoneu a z lazuritu. No. Ty, kdybyste nás viděli, že my chodíme do dolů, ty vole. Jo, to tak to se můžeme posadit. Když třeba vidíme zlato, tak to nic, jo. Ale jak vidíme my diamanty. My jsme si i řekli, jaký budeme dělat zvuky, když uvidíme to a to. Takže. No, tak když teď třeba jsme brnili, já nevím, když jsme našli železo. Dělali jsme, když jsme našli ten, jak se mu říkalo? Redstone. No, protože redstone je pro nás teď důležitý, protože... A lazurit, lapis, no. Lapis, lazurit. A když jsme dělali železo, já takhle naštěpu. A co se dělá, když najdu železo? Takže takhle. A když jsme našli diamant, tak tady řveme jak hysterky. No jo, lidi, nezjistili jsme to v tomhle díle, ale v příštím díle to už bude hotový, takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Či odběr, my se s váma uvidíme u dalšího dílu z Minecraftu, takže ahoj. Čusík.